V pražských Strašnicích v ulici Průběžná působí od září nová stanice zdravotní záchranné služby, která sdílí prostory s hasičským sborem hlavního města Prahy. Umístění stanice v této lokalitě není náhodné, nabízí totiž hned několik výhod. My z tohoto místa můžeme obsáhnout poměrně velkou část Prahy do toho zákonného limitu 20 minut. Pracujeme v takzvaném integrovaném záchranném systému, to znamená, ty složky pracují společně, to znamená, znají se z těch zásahů, spolupracují spolu na ulici. Nicméně ta osobní znalost, tak jak se znají z té společné základny v rámci hasičské stanice, tak je samozřejmě velmi výhodná. Tato posádka zdravotních záchranářů má rozšířené kompetence. Díky tomu může vykonávat i náročnější zákroky, které běžně provádí lékaři v nemocnicích. Proti standardním zdravotnickým záchranářům mají navýšené kompetence například v oblasti farmakoterapie, mohou zajišťovat dýchací cesty dostupnými pomůckami, mohou převádět pacienta na mechanizovanou srdeční masáž přístrojem Lukas, zavádět elektrickou kardiostimulaci a tak dále. Od září zasahovala posádka této stanice u 500 náročných případů. Svou rozšířenou lékařskou kompetenci uplatnila například u záchrany 65-letého muže, který byl nalezen se silným podchlazením a v bezvědomí. Pacient měl opakované záchvaty křečí, takže ho potom stabilizovali a převezli do nemocničního zařízení k další péči. Právě u tohoto výjezdu byla výborně využita ta jejich kompetence, respektive ty zvýšené kompetence, které mají oproti běžným záchranářům. V současné době je v hlavním městě 22 základen. Do roku 2021 se má jejich počet navýšit o další 3. David Vilček, Televize Praha.